Pěknou středu všem, vítejte u Sportky. A začneme hned sportovní reportáží. Mezi oddíly na webu sportvokolí.cz najdeme zhruba 50 týmů, které se věnují šermu. Jeden takový funguje v Bělé pod Bezdězem a v rámci České republiky patří vůbec těm nejlepším. Pochlubit se mohou například bronzovou medailí z letošního mistrovství světa kadetů. Tak se na ně pojďme podívat. Šermířský klub v Bělé pod Bezdězem funguje od roku 2008, kdy na první nábor přilákal 20 dětí. V současné době má oddíl zhruba 50 členů, z toho 30 v dětských kategoriích. Je to spojení několika faktorů. Jednak fyzická připravenost, technická připravenost, ale psychická odolnost. Co je podobný pro všechny, řekněme, bojový sporty nebo úpolový sporty, tak to samý můžeme nalézt i v šermu. Trenéry zájem o šerm těší, pro děti je to atraktivní sport a popularitu si získává i díky úspěchům českých šermířů ve světě. Pochlubit se může i klub v Bělé. Naše děti získaly řadu titulů mistrů České republiky, několik vítězů českého poháru a tím největším úspěchem je asi v tomto roce třetí místo na mistrovství světa kadetů. To není jenom o tom šermu, musíte proto udělat hrozně moc. Musíte posilovat, běhat, dělat kompenzační cviky, je to o technice, hlavně to i o hlavě. Na našem webu sportvokolí.cz můžete najít 50 klubů, které se v republice sportovnímu šermu věnují. Můžete se rovnou přihlásit k náboru. Ideální věk, kdy se šermem začít, je kolem 9. roku. Když jsem byla malá, tak jsem se chtěla nominovat na mistrovství České republiky, že jo. Později to bylo mistrovství světa a Evropy. A teď určitě ta olympiáda, to asi každý sportovec vrcholový by se chtěl dostat na olympiádu. Ale co se týče mě, tak teď jsem prvním rokem juniorka, tak na mistrovství světa Evropy juniorek. Popřípadě seniorek, kdyby to vyšlo, jo? Doslova pohádkové překvapení čekalo sázejícího z Ústeckého kraje, když po nedělním televizním losování zjistil, že vyhrál, a teď pozor, přes 38,5 milionu korun. Je to opravdu fantastická výhra a ještě jednou gratulujeme. 44. 19. Dále v prvním tahu losujeme 29. 31. 28. 41. Dodatkové číslo 2. 49 míčků máme připraveno ve druhém tahu. Pokračujeme. Dnes 22. listopadu ve studiu nechybí notář, který kontroluje průběh celého losování. Ještě připomenu další zajímavou nedělní výhru. Jeden sázející díky šanci vyhrál přes 1 700 000 korun. 31. 15. 47. 7. 41. 10. A uznáme i dodatkové číslo 37. Aby dnešní losování bylo úplné, chybět nemůže šance. V letošním roce už máme 226 nových milionářů, tak uvidíme, jestli po dnešním losování budeme mít další. 717, 653. Jak sami vidíte, daří se, máme 3 nové milionáře a pozor, nejvyšší výhra 33 milionů 400 tisíc korun. Fantastické. Dámy a pánové, těšíme se na vás v pátek při mimořádném losování.